Turnovští zastupitelé dospěli po řadě jednání k rozpočtu na rok 2014. Požadavek, aby se zrušená kancelář sociální správy vrátila ze Semil do Turnova, kategoricky trvá. Starosta Turnova pozdravil prvního narozeného občana roku 2014 a jeho rodiče. Prvňáčci už umí číst a k pololetnímu vysvědčení se jim v Turnově dostává i pasování na přátelé knihy. V pondělí 17. února si udělejte čas na Turnov, co by zdravé město. Vzdělávací centrum při gymnáziu v Turnově slaví 10 let své existence novými výukovými programy. Rozhovor TVT odhaluje, co vše se skrývá v turnovské spirále. Lednové zastupitelstvo města odsouhlasilo rozpočet na rok 2014. Pane starosto, jak vy vnímáte ten letošní rozpočet? Odsouhlasilo ho 22 zastupitelů z 23 přítomných, což považuji za úspěch. Rozpočet města byl projednáván na pracovním zastupitelstvu, než přišel na veřejné zastupitelstvo města. Vyjasňovali jsme si jednotlivé priority města. Rozpočet roku 2014 bude na příjmové části mít položku 320 milionů korun, na té výdajové bude mít 381 milionů korun. Asi tou nejzásadnější akcí, která je v tom rozpočtu města zahrnuta, je financování Maškovy zahrady, kde v této chvíli máme alokováno zhruba 90 milionů korun. Nejzásadnější část těch peněz, které jsou určeny na opravy a na investice a samozřejmě občané Turnova ji nejvíce vnímají, tak měli bychom letos dělat zateplení základní školy Alešova, který je dotačním programem. Rádi bychom opravovali střechy na domovech s pečovatelskou službou v Žižkově ulici. Mělo by se jednat o ten více vzdálenější dům od Žižkovy ulice a celá ta jeho střecha by měla projít rekonstrukcí, na kterou se chystáme bezmála 2 roky. Díky rozpočtovému určení daní město Turnov si pomohlo zhruba o 10 milionů korun, což je úžasná záležitost a pokusíme se s těmi penězmi rozumně hospodařit. Většina těch výběrových, nebo skoro všecka výběrová řízení, kromě úplně těch nejmenších, jsou vypsána na stránkách města, jsou tam uveřejněny smlouvy, takže se domnívám, že i ta obecná kontrola toho rozpočtu a čerpání bude z webových stránek města patrná. Za těmito dveřmi do konce roku 2013 bylo důchodové poradenství okresní správy sociálního zabezpečení v Semilech. Od nového roku je tato chodba prázdná, ale kancelář je dále využita. Sídlí tady občanská poradna sdružení D z Liberce a poslouží k dluhovému poradenství. Jedním z těch, kdo se angažuje za návrat kontaktního centra okresní správy sociálního zabezpečení do Turnova, je radní Eva Kordová. Paní Kordová, co jste zatím v tomto smyslu vykonala a učinila? Tak samozřejmě na prosincovém zastupitelstvu jsme jako zastupitelstvo pověřili místostarostu inženýra Pekaře jednáním se správou sociálního zabezpečení v Semilech, aby kontaktní místo v Turnově bylo zachováno, protože Turnov je trojkový úřad, je to spádová 30-tisícová oblast, která si skutečně zaslouží v 21. století i přes argumentaci správy sociálního zabezpečení v Semilech, že všechno může jít přes počítače, virtuální cestou, tak tomu tak opravdu není, protože poradenství a jaksi to kontaktní místo je nejenom pro starobní důchodce, ale i pro invalidní velmi a velmi potřebné. A myslím si, že vracet se jaksi do 80. let a jezdit za tímto poradenstvím nebo za touto službou do Semil je krok zpátky. Takže toto místo kontaktní do Turnova patří. Starosta Tomáš Hoke pozdravil prvou občanku Turnova Aničku Juroškovou, která se narodila na Nový rok v Jičíně mamince Jitce Matouškové a otci Martinu Juroškovi. Od starosty dostala malá Anička zlatý řetízek s přívěskem a celá její rodina přání spokojeného života v téměř rodném Turnově.
Prvňáčci už umí číst a k pololetnímu vysvědčení se jim v Turnově dostává i pasování na přátele knihy. Mnohaletou tradici prohlubovala i v roce 2014 turnovská knihovnice Eva Kordová spolu s královnou a králem knihy. Tímto slavnostním aktem začíná dlouholetý svazek turnovských školáků se zdejší knihovnou, která je stovkami akcí provází celým dětským životem až po odchod na vysokou školu. Rád bych obyvatele Turnova pozval na Fórum zdravého města. Je to veřejné diskuzní fórum, kde mohou občané města diskutovat nad nejrůznějšími problémy ze všech možných oblastí. Fórum zdravého města se uskuteční v pondělí 17. února od 16 hodin ve Velkém sále Kulturního centra Střelnice. Účastníky této akce čeká zajímavý doprovodný program, například bezplatné měření krevního tlaku nebo čištění brýlí ultrazvukem. Připraven je krátký kulturní program, drobné občerstvení a losování cen. Občané Turnova, přijďte diskutovat s představiteli města o problémech, které vás tíží. Přijďte říci svůj názor, pochlubit se, co se vám na městě líbí, nebo naopak, s čím nejste spokojeni. Vzdělávací centrum při gymnáziu v Turnově slaví 10 let své existence novými výukovými programy. Naše talent centrum, které jsme založili vlastně tak trošku u příležitosti 10. výročí založení vzdělávacího centra v Turnově, protože v letošním roce 9. února bylo vzdělávací centrum založeno, zapsáno do rejstříku neziskových společností. A protože máme celkem široký záběr a věnujeme se celoživotnímu vzdělávání, tak jsme se dostali i k dětem a založili jsme vlastně Centrum pro rozvoj talentu dětí od 3. do 5. tříd a samozřejmě s tím chceme pokračovat i potom dál. Takže jim nabízíme biologii, jsou to různé workshopy, které jsou zaměřené na biologii, na fyziku, na logiku, na angličtinu a na počítače a chceme rozvíjet talent takto malých dětí a vychovávat je i trošku potom dál a zprostředkovávat jim další možnosti. Jinak naše vzdělávací centrum se věnuje samozřejmě převážně dospělým. Máme několik oblastí, na které se zaměřujeme, ať už je to oblast široké veřejnosti, kde pořádáme jazykové kurzy a kurzy informatiky a také různé zájmové kurzy, psychologii a podobně. Dál se potom zaměřujeme na oblast sociální, kde se pořádáme rekvalifikace. Asi tou naší nejznámější rekvalifikací je pracovník sociální péče, který vlastně vznikl tenhle požadavek na objednávku tady z odboru sociálních věcí města Turnova a pomáháme sociálním zařízením v tom, že jim školíme a rekvalifikujeme pracovníky. V listopadu loňského roku jsme zvali obyvatele Turnova na setkání s hejtmanem do objektu Spirála. Mnozí občané asi ani netuší, co to Spirála je, kde Spirála je, co nabízí za služby a čím se zaobírá. Zeptáme se tedy pana Hájka. Pane Hájku, představte nám objekt Spirály. Spirála Turnov vlastně je název pro nebo firma, která vlastní polyfunkční dům se sociálním podnikáním v Turnově ve Dvořákově ulici, tedy kousek pod městským úřadem. My jsme vlastně celý ten prostor spodní pojali jako prostor, který by měl co nejvíce pomáhat znevýhodněným skupinám k návratu zpět na trh práce. Takže jednou z těch překážek se během těch měsíců, které zhruba půl roku máme otevřeno, ukazovalo i to, že rodiče po mateřské dovolené nemají kam dávat děti u nás v regionu, tak jsme si zažádali o dotaci i na mateřské centrum. Takže v zadním traktu budovy máme mateřské centrum s názvem Spirálka, kde se staráme zhruba o 15-16 místních dětí, tak aby rodiče měli jakoby umožněn vstup zpátky na trh práce. Do budoucna bychom samozřejmě hodně stáli a toužíme potom ten prostor co nejvíce otevřít veřejnosti, tak aby
ve zkratce byl otevřený všem demokratickým aktivitám, které se v rámci regionu Turnova dějí, a tak, aby si sem našli cestu Turnované a lidé z okolí pro své aktivity setkání nebo setkání s politiky, setkání s občany, tak, aby jsme náš prostor co nejvíce oživili a byl co nejvíc ku prospěchu věci.